Hezký den, milí diváci. Je mi velkou ctí, opravdu velkou ctí, přivítat ve studiu pana doktora Augustina Karla Andele von Sylor. Doufám, že jsem to řekla správně. Ano. Já se přiznám, že jsem to chvilku nacvičovala, všechny ty vaše jména a příjmení, která jsou silná a krásná. Já mám jeden velký důvod, proč jsem si vás pozvala. Vy jste takový velký bojovník za všechny svaté, obzvlášť za ženy. A to je pro mě velkou motivací si s váma o tom popovídat a vás divákům představit. Protože o to víc to těší, když mezi muži se najde někdo, kdo tady bojuje za to, aby byly i ty ženy, které tady něco vykonaly a dokázaly. Nejenom v našem státě, tak aby byly uznány a uznávány. Takže buďte tady vítán. Děkuju. Přemýšlím, jak začít, protože váš život je velmi naplněný a hlavně plný zajímavých skutečností. Vy jste nejenom teda byl částečně v politice, kde jste se snažil o podporu všech dobrých věcí, když to řeknu jednoduše, ale dokonce jste máte za sebou rekordy v plavání, že jste jediný, zatím úplně jediný přeplaval Zatím jediný nejsem, ale... Ale určitě jako první, ale který jste přeplaval Gibraltar, Suez a Bospor. Jo, ty tři kontinenty jsme splavali dohromady. A on se někdo ještě jiný našel? Já jsem tam nenašla nikoho jiného. Ne, právě mi odchovankyně Jana Zavadilová a Broňa Paďourová. To byly moje plavkyně, které to plavali. Ale ve světě... Se najde někdo? No, teď už asi jo, to bylo v roce 92, 3 a 4, takže už asi jo, já už to nesleduju. A vaše dcera vytvořila taky další rekord, která je zapsaná v Guinnessově knihy rekordů? Moje dcera Klára, ta přeplavala jako první na světě ze Sardinie na Korzitku, to je Bonifácku úžinu, to je 22 kilometrů, a plavala to za 4 hodiny 51 minut. A to bylo, do dneška to je jako světový rekord, Guinnessovy knize rekordu, jako originální, ne v té české, pelřímovské, ale přímo v londýnské knize, jako rekordu, to je, no. To se člověk představí, za 4 hodiny 22 kilometrů, to musel pořádně běžet. No, za 5 skoro hodin, no, ale no. Jako, byla to, voda byla 15 stupňů, takže ona to byla velký výkon. My jsme žádný lehký výkony nehledali, ale já jsem pro své svěřence hledal jenom něco zvláštního, těžkého, a jako aby si to pamatovali. No. Vy jste v totalitní době neměl zrovna lehký život, protože jste byl nějakým způsobem odstaven od vašeho povolání i poslání. Nicméně naštěstí s příchodem revoluce, s příchodem nového systému jste konečně zase mohl žít svůj život, jak si představujete. A myslím, že by diváky nejvíce ze všeho zajímalo, jak jste se vůbec dostal k podpoře významných žen v České republice. No, já to sám nevím. Já jsem prostě si rád, když jsem vystudoval geografii, a to je už se spjatá s dějinami a s dějepisem. A tak jsem, kromě toho, že jsem studoval povrch zemský, tak jsem i studoval ty dějiny. No a tak jako jsem najednou z ničeho nic, se dá říct, prostě jsem byl nějakým způsobem osloven, nevím kým, ale začal jsem se zabývat érou Přemyslovců. A tam mě zaujala především Eliška Přemyslovna, jako žena. Jako žena vladařská, která byla velice hrdá, vznešená, vzdělaná, která chtěla český národ prostě dostat na úroveň ještě vyšší, než bylo, když zemřel její otec. Protože její otec Václav II. Žil v době, kdy České království bylo na vrcholu. Ano. My jsme měli stříbrné doly a veliké bohatství. A to ona vlastně, ta Eliška, zdědila. A díky ní to zdědil i ten její manžel Jan Lucemburský. Ale to třeba se k tomu dostaneme později.
Ale takže přes ty Přemyslovce jsem se dostal k té Elišce Přemyslovně. No a tam těch žen, které mezi těmi Přemyslovci vynikali, bylo víc, že svatá Ludmila, svatá Anežka česká, no, pak bych mohl třeba jmenovat Mariím neboli Mladu, anebo abatiši od kláštera svatého Jiří v Praze. Zdislavu. A Zdislava sice nebyla Přemyslovna, ale, to nebylo. Ale v které jsem se taky dostal. Zase díky tomu, že jsem dělal sochu Přemysla Otakara II. A jedna paní Nila Vodičková ze Křižanova, té rodiště Zdislavy, mě oslovila, že by chtěla pomoci a poradit, jak udělat veřejnou sbírku, že chce v tom Křižanově udělat pomník právě té Zdislavě, té rodačce. Tak já jsem jí radil, ale byl jsem chabej rádce, protože ona nepotřebovala 1,5 milionu, jak jsem já potřeboval na toho Přemysla, ale ona potřebovala 6,5 milionu a ona to dokázala a sehnala. To jí bylo 80 let a sehnala a ten památník tam stojí v Křižanově na náměstí, ohromný. Takže ta paní Vodičková, tak jsem se dostal do Křižanova právě, do rodiště té Zdislavy, tak jsem zase začal přemýšlet o tom, jak ta Zdislava, kdy se narodila, asi by to nikdo neví. Všichni udávají rok 1220, ale když jsme udělali její rekonstrukci, jejího obličeje, tak jsem zjistil, že musela být o 10 let minimálně starší, takže bych já osobně její narození posunul o 10 let do roku 1210, ale ví se, že zemřela v roce 1253. Toto je zrovna podobizna, kdy jsme byli požádáni dominikánskými dominikány v Jablonec pod Ještědí, kde je v kostele svatého Vavřince pochovaná od toho roku 1253. Tak jsme dostali její lebku a z té lebky jsme nechali v Brazílii vyhotovit právě počítačové takovou animaci právě té Zdislavy. A z té animace jsme nechali akademickým malířem udělat její podobiznu, takže tohle, tak to právě vypadala ta Zdislava třeba, když jsme se k tomu dostali, té Zdislavě. Co se týče Elišky Přemyslovny, tak to byla tak významná panovnice, která nejenom, že byla matkou otce vlasti Karla IV., ale ona byla i matkou Markéty. Ta se stala manželkou francouzského krále. To taky nikdo skoro neví, jo? Že její dcera byla takto vysoko postavená. No a potom se ještě stalo to, že když jsme udělali podobiznu svaté Zdislavy, tak jsme objevili v Antropologickém ústavu Národního muzea Horník v Počernicích jsme nalezli lebku Judity Durinské. To byla druhá manželka krále Vladislava I. jako krále prvního knížete druhého. A tak jsme z té lebky taky udělali tuto podobiznu. Takže víme, jak vypadala Judita. A ta Judita se proslavila tím, ta byla něco podobného jako Eliška Přemyslovna. Obě byly brzo oboustrannými sirotky a obě dostali strašně silnou výchovu a vzdělání v klášterech. Uměli latinsky, uměli německy, česky, se naučili a uměli psát a číst. A to znamená, oni překonali ty chlapy všechny, co kolem nich byly, ta šlechta. Oni byli chytřejší, než byli oni, a proto je neměli moc rádi. Hlavně tu Elišku, protože byla velice vzdělaná, chytrá a hrdá.
Tak neměli rádi, ale ta Judita, to je žena, která, aby se Čechům zalíbila jako Němka, tak dala svému synovi jméno Přemysl. Proto, aby ten český národ si pamatoval. A co po nich zůstalo v Praze, je Juditin most. Ano, první most vůbec v Praze. Ano. A takže ona v roce 1253 začala, pravděpodobně to dělal její manžel, ale jako je to Juditin most. A v současné době zůstaly z toho mostu jenom dvě torza na začátku a na konci, protože v roce 1342 ten most odnesla v únoru velká voda, co byla v Praze. Takže ona pocházela z Warburgu, to je u Dortmundu, a tam byl taky ten kamenný most. A ona ho tam viděla, tak si ho přenesla do Prahy. Takže třeba to je ta Judita. Takže obě tyto ženy, Zdislava a Judita, máme jejich lebky a vytvořili jsme jejich ideální rekonstrukce obličeje. Tož nemáme to se nám nepovedlo právě u té Elišky, a to jsem přeskočil, protože když jsem hledal tu lebku, odlitek lebky Elišky Přemyslovny, který nechal udělat Emanuel Vlček v roce 1979 pod nějakým inventárním číslem, tak jsem ten odlitek nenašel. Ale díky tomu, že jsem ho nenašel, jsem zase našel v krabici Juditu Durinskou. A po Elišce žádné ostatky už neexistují? Ne? Jsou pravděpodobně je její lebka v kostele na Zbraslavi. Mm-hmm. Ale to nikdo neví, protože v roce 1421, když to pohřebiště navštívil kněz Želivský a jeho kumpáni, tak celou tu pohřební výbavu, co tam byl Václav II. A všechny ty přemyslovci, co tam byli, tak oni to rozházeli, spálili a zachovali se tři lebky, které tam prostě někde zůstaly pravděpodobně a neví se, která je která, či. Takže tam ještě tenkrát udělali to, že vytáhli z hrobu asi po půl roce nebo po roce, když Václav už byl asi rok po smrti, tak ho vytáhli, pověsili ho na oltář a zpívali mu, když si s náma bývával, tak si s náma pívával a lili do něj víno. No, takhle to tenkrát bylo. Takže možná, že to je její lebka, možná, že to není její lebka, no, nevíme to. Vy jste pro Elišku udělal ještě mnohem víc, nebo pro náš národ. A sice založil jste nadaci Elišky Přemyslovny a řád Elišky Přemyslovny. A v podstatě každý rok udělujete desítkám, nebo desítky žen dostávají od vás řád Elišky Přemyslovny. Ženy, které se zasluhují o blaho národa, které nějakým způsobem se obětují. Ať jsou to sestřičky zdravotní nebo řádové sestry, ať jsou to ženy v nějakých nadacích nebo jakýmkoliv způsobem, což je velký počin. No, to mě taky někdo osvědčil. A já jsem tedy založil ten nadační fond s tím, že každý rok vyznamenám 10 až 20 žen, které pracují v charitě nebo v různých zařízeních pro postižené a nemocné a tak dále. A tak už to dělám 7. rok, tak těch žen je už pěkná řádka. A mám z toho radost, že to jako ty ženy, které jsou oceněny, tak že to berou jako vyznamenání a mám z toho radost. No. Jako, věřím, že když se to udrží, takže to jednou bude prestižní cena taková. No. Já z toho mám taky obrovskou radost. Vzpomínám si na mladé léta, kdy jsem prováděla na hradě Karlštejn a vždycky, když jsem vyprávila příběh o Elišce a jejím synovi, tak mě to rvalo srdce, jak vlastně krutý měla osud se svým nejmilovanějším dítětem, jak ho vlastně velmi záhy obedebrali a v podstatě už ho téměř celý život neviděla.
A vždycky tak jako tenkrát jsem spala ještě v půrkrabí, to bylo možné, takže jsem byla blízko té energie tam na hradě a vždycky jsem si říkala, jak to muselo být náročný a tak jsem si říkala, určitě dělala úplně maximum pro to, aby Karlovi dala aspoň na dálku nejvíc, co dokázala a že je takovým panovníkem z mýho pohledu je velká zásluha Elišky, to určitě, jeho matky. To, já jsem právě, se mně podařilo sehnat prostředky na sochu Elišky Přemyslovny. Na základě toho, jak jste mluvila o tom, že byli odloučeni od sebe, tak jsem nechal zhotovit sochu Elišky Přemyslovny a ještě Václava, protože mi bylo 7 let, když se setkali v Koubě, to je město v Bavorsku, dneska se to jmenuje Cham, a v tom městě se setkali, když právě toho Václava vezli do Paříže na výchovu. A to bylo poslední jejich setkání, takže to je vlastně, když je ve 3 letech jí odebrali syna, tak po 4 letech se setkali a už se nikdy potom neviděli, protože Karel IV. Se vrátil do Čech 1333 a první jeho cesta vedla na Zbraslav k hrobu své maminky. Taky to namaloval malíř Brožík, ten obraz je, myslím, v Národní galerii. Takže jak tam klečí malej Karalevic u hrobu své maminky. Takže tato socha je velice, si myslím, zdařilá, protože mě ta láska toho syna i té matky. A kde tu sochu najdeme? Ta socha je momentálně v Karolínu a původně měla stát na Pražském hradě, ale nakonec po změně tam vedení k tomu nedošlo, takže zatím je teda v Karolínu. No. A snažím se najít pro ní hodnější umístění, než tam má. Jako, no, tam není na moc viditelné místě. Vy jste se zasloužil o více soch. No jo, pak jsem v roce 2012, protože jsem z Vysokého Mýta a město Vysoké Mýto jako dalších 55 měst založil král Přemysl Otakar II. A tak jsem se svým přítelem Janem Klímou udělali jsme veřejnou sbírku na tuto sochu a požádali jsme sochaře Karla Bureše, který dělal i tu Elišku Přemyslovnu. A tady udělal sochu zakladatele města, to znamená, že drží jako zakladací listinu a vítá lidi jako tím gestem ruky do města. Vystojí před branou do vchodu, do náměstí. Takže to bylo v roce 2012 k 750. letému výročí založení města Vysokého Mýta. No a potom, když jsme to zdárně dokončili, tak se někteří lidi ještě se snažili, aby mě přesvědčili o tom, abych udělal ještě jednu sochu Přemysla Otakara II. Do toho se mě teda moc nechtělo, protože už tenkrát po mně odhalili sochu Přemysla v Budějovicích, ale tam se to moc nepovedlo, tak tam furt s tím mají potíže. A tak jsem souhlasil s tím, že uděláme sochu krále Přemysla v rakouském městě Marchek, který v roce 1268 nechal založit. A ten Marchek byl založen na místě, které se jmenovalo Kresebrun, tam byla nějaká vesnice Kresebrun. A tam v roce 1260 byla ohromná bitva mezi Bélou VII. Uherským králem a Přemyslem II. Otakarem, kde se utkalo 140 tisíc Uhrů a Kumánů proti asi 80 tisícům vojsku Přemysla. Já nebudu vysvětlovat, jak ta bitva probíhala, ale dopadla tak, že zvítězilo vojsko Přemysla Otakara II. A
na základě toho vítězství tam Přemysl nechal teda zbudovat to město ve stejných intencích, jako bylo město České Budějovice. České Budějovice jako město zkvétá a rozrostlo se, než to ten Marchek zůstal v těch svých základech. Jo? Je tam ohromný náměstí, kde jsou i mezi barákama a průluky, ale podařilo se nám tam teda udělat tu sochu krále Přemysla jako válečníka s tím, že je tam i ten český lev zlatý, takže je to přímo u silnice na Vídeň, tak každý, kdo jede kolem, tak se tam zastaví a půjde se tam podívat na to. Takže to jsou dvě sochy, které jsem nechali dělat a teďka momentálně pracuji na soše krále Přemysla I., která bude stát ve Znojmě, už je to povoleno, což je jako opravdu unikátní věc, protože nejdřív musíte mít místo, povolení, všechno prostě zařídí potom finance, umělce, návrhy a tak dále, takže už ta socha Přemysla prvního pro Znojmo je skoro, se dá říct, že už se na ní bude moc pracovat přímo na té soše. A Přemysl první zarodil Znojmo v roce 1225, takže máme asi 4 roky na to, aby se to povedlo pěkně. Na kulaté výročí. A tam zase ten Přemysl první, protože to byl syn té Judity, jak jsme říkali, a Přemysl první byl taky zvláštní mocný král český, protože on 3x dostal povolení nebo dostal souhlas s tím, že máme dědičné království. Poprvé to bylo v roce 1198, tomu císař Filip Štauský to povolil a dal mu na to dekret 1198. Potom v roce 1203 to byl Otto Brunčínský, taky císař, mu to potvrdil znova, protože ten zemřel. A když zemřel Otto Brunčínský, tak mu to potvrdil znova po třetí Filip II, takzvanou bulou sicilskou, zlatou bulou sicilskou. A to bylo v Bazileji, ta bula se měla jmenovat Bazilejská bula. A protože ten Friedrich II. Neměl pečeť, protože to byl sicilský král a ještě se ani do říše nedostal a už to tomu Přemyslovi napsal. A napsal to tak, že každý císař, který po něm následoval, to musel uznat znova. Jo? Takže to nebylo jako opravdu jako na 100%. A to zjistil Karel IV. A v roce 1353 to opravil a napsal zlatou bulu Karla IV. A sám jako císař to dal na věky. Jo? Že už se nemuseli jakoby nikoho ptát. Takže to byl ten Přemysl první, taková zvláštnost. Jako, že to nikdo neví, že 3x vlastně byl jmenovaný dědičným králem. Ještě třeba k té Elišce. Tak Eliška Přemyslovna, toto je fotografie z její busty, která je v Triforium v katedrále svatého Víta. To je ve výšce 16 metrů kolem celé katedrály. Je takový ochoz a tam jsou okna a na těch pilířích jsou tyhle ty busty, tohle je od Petra Parléze. A je to prostě v centrální části té katedrály. To znamená, máme nad hlavním oltářem je kaple svaté Panny Marie a nad ní je právě Eliška a její syn Karel. Takže úplně v nejdůležitější části celé katedrály. A když jsem se tam byl podíval, když jsem to dokázal, že mě tam pustili a provedli, tak jsem tam našel vitráž. Přímo nad hlavním oltářem je vitráž, kde je Eliška Přemyslovna. Kde je i to nápis. Královna Eliška Přemyslovna.
Tak aspoň takováhle satisfakce. No, jako málo kdo to ví, ale musí se tam člověk dostat a pak to tam objeví. No. Vy plánujete ještě jednu velkou věc, svatořečení Elišky Přemyslovny, že? No, není to symbol svatořečení, no, ale blahořečení nejdřív. To právě, tu žádost už jsem podal v roce 2016 na biskupskou konferenci a zatím se nám to jako nedaří vždycky, nebo vždycky. Dostáváme odpovědi od kardinála Duky, anebo od té konference biskupské v tom smyslu, že momentálně je Česká republika nebo katolická církev žádá o svatořečení kardinála Berana a kněze Toufara, a že ty mají přednost, a takže Eliška musí počkat. Ale protože Eliška zemřela v roce 1330 a v roce 2030 to bude 700 let, tak se budu ještě snažit, pokud tady budu, aby jsme se toho dočkali, aspoň toho blahořečení. A nešlo by s tím obejít rovnou... Svatořečení, myslíte? Ne, ale naše biskupství a rovnou jít do Vatikánu s tím za papežem? Taky jsem to studoval, tu knihu. Stejně ono o tom finiši musí rozhodnout. Musí, jo. No. Taky jde to, ale šlo by to i přes nějaký církevní řád. Že to nemusíme žádat biskupskou konferenci, ale ano. Můžeme požádat třeba cisterciáky nebo premonstráty a oni můžou přímo požádat papeže. Jde to také. Mm-hmm. Tak, a nebo rovnou papeže. Ona si to zasloužila. Určitě, protože Eliška Přemyslovna byla nejenom teda hrdá panovnice, která chtěla, a vlastně prostřednictvím svého syna to dokázala, že pozvedla ten národ český a českou zemi k veliké prosperitě, ale ona také byla sběratelkou různých ostatků a relikví a její syn to přesně po ní převzal. Ano. On dělal to samý, oni prostě byli spojeni duchem i já nevím čím. Ano. Oni jsou znělí asi. No. Přesně tak to je. Protože Eliška, ona byla vychovávaná právě jako sirotek, byla vychovávaná v tom klášteře svatého Jiří na Pražském hradě. To byl mimochodem první vůbec ženský klášter v Čechách. I mužský, jako vůbec první klášter, ano. Ale byl ženský. A vychovávala ji právě teta Kunhuta. Jo? A Eliška chtěla sloužit Bohu. Ale protože i cisterciáci za ní byli tenkrát v roce 1309 a požádali o to, aby je následovala a šla s nimi do říše za římským králem Jindřichem VI., který měl toho syna Jana Lucemburského. No a tak ona je poslechla a 29. srpna a 1. září 1310 byla ve Špíru v Německu svatba. A ten Jindřich VI. Daroval české země svému synovi Janovi v Léno. Takže... Ale neměla to s ním moc lehké. On si Čech moc nevážil, neměl k ním žádný vztah, takže... V podstatě to byla všechno zase její práce, no, aby ho přiměla k tomu, aby se vůbec o Čechy více zajímal. Málo co vím z historie. Že tam byl ten věkový rozdíl taky mezi nimi, asi 6 let, nebo 4, teď přesně nevím. A ten Jan Lucemburský byl prostě k tomu západu, byl to Francouz, byl to prostě... ho to tam táhlo a byl z jiné kultury. Jistě, a neznal naši řeč, naše zvyky. Ale byl to veliký diplomát. Já taky jsem, když jsem si pročítal různé prameny, tak bych neměl jenom na něj takový černý myšlenky, nebo bych na ně neházel moc toho bláta. Byl veliký diplomát a díky tomu diplomacii se vlastně stal jeho syn Karel císařem.
kdyby on jako se o to nezasloužil, ten Jan, tak to tak nebylo. Takže díky tomu Janovi ten Karel dostal vzdělání, sice nebyl u matky, ale dostal to vysoké vzdělání a díky tomu Janovi byl zvolený tím římským králem. Protože to byl mladík, neskušený, nic neuměl. A přes toho ten otec tam prosadil. Takže pro ty Čechy on udělal víc, než si myslíme. No. Byl velmi ambiciozní. Ale tady asi se ty lidi moc dobře neměli. No. Tady to bylo horší. No. Eliška se starala. Jak zní to její krásné motto? Chtěla jsem sloužit Bohu. Ale musela se sloužit lidem a lidu této země. No. Teď mě napadlo zrovna ty cisterciáci, že by se mohli u papeže přimluvit. No, mohli, no. Protože ten klášter, když už tam nejsou, že jo, ale jsou jinde, jsou ve Vyšším Brodě. A já už jsem se o to pokoušel. Mohlík je totiž málo, víte, já jsem staří. A ono to je dost těžký, ale myslím si, že ty premonstráti, tak je hodně. A jsou silný, takže ty by, nebo dominikáni, ale tak jako uvidím, no, jako. Já bych se vás ráda zeptala na závěr. Máte ještě nějaké přání, sen, které byste této vlasti chtěl splnit, nebo pro tuhle vlast, pro lidi, pro náš národ? No, než jsem sem šel, tak jsem prostě dostal takovou myšlenku, nápad nebo vnuknutí, že tady prostě vyzvu naše posluchače, nebo vaše posluchače, k tomu, aby se ke mně připojili a třeba každý den v 18 hodin bychom prosili Boha, Stvořitele a Matku Zemi o to, abychom ukončili v České republice tu epidemii koronavirovou, za druhé, abychom ukončili tady epidemii nebo kalamitu s kůrovcem, aby jsme pomohli přírodě. A za třetí, aby to nebylo tolik málo, tak abychom pomohli svým myšlenkou a svými myšlenkami, aby jsme zmotnili ve skutečnost, pomohli rozvoji ekonomiky v České republice, aby se prostě úplně nezastavila. Tak tyto tři věci, koronavirus, kůrovec a naše ekonomika. A každý den, když v 18 hodin, třeba na 2-3 minuty se, já nevím, 100 tisíc lidí prostě na to zaměří, tak určitě ta myšlenka je tak silná, že se to povede. A kdo by měl zájem ještě navštívit zářič, který jsem nechal zhotovit, tento zářič silné energie jako z kosmu i z země, se nachází v oblasti Nových Hradů, ale nejsou to Nové Hrady u v jižních Čechách, ale jsou to Nové Hrady u Litomyšle, nebo u Skuče, nebo u Vysokého Mýta. Tam jsou tyhle ty tři města. A u těch Nových Hradů je obec, nebo samota, Roudná se to jmenuje. Je to takové pískovcové údolí, něco jako malé české, jako malý Adrisbach. Jsou tam ty pískovcové skály. A tam jsem nechal zbudovat ohromný zářič, kde si lidi, kteří jsou nemocní, postižení nebo jakýmkoliv způsobem něco potřebují, tak si tam můžou poprosit a může se stát, že budou vyslyšený. Jestli chcete vidět, jakou to tam má sílu, mám ukázat, jakou to má sílu? Rádi bychom. Já se teďka přenesu na to místo, do toho záříče. Teď sedím v tom záříči. Začíná to fungovat.
se to rozbíhá. Já tím netočím, to ono točí mě to rukou. To je teda obrovská síla. Takhle to tam je. Ten Zářic zhotovila s vámi určitě silná bytost, silný člověk. No. A když se sejdou dva takhle silní lidé, tak... Jakže ještě jednou se to jmenuje Roudná? Roudná u Nových Hradů. U Nových Hradů. Nové Hrady u Litomyšle. Asi to není moc velká vesnička, takže to dá najít. Je to krásné místo, je tam rokokový zámek, hrabat Šamaré, je to nově opravený. Je to, a moje dcera tam má i domeček s loutkami, expozice, takže tam je na co se dívat. A jak to místo poznají lidé? Podle čeho poznají to místo? Já tam mám nedaleko takovou chaloupku a před tou chatou jsou čtyři boží muka. Čtyři takové kaple. Jedna je svatá Ludmila, jedna je svatá Aneška, jedna je svatá Zdislava a jedna je ctihodná Eliška Přemyslovna. Takže, a to je vedle silnice, ta silnice asfaltová pro jedno auto. A hnedka vedle toho je to místo, ten Zářič. A ještě u toho Záříče ještě socha, zlatá socha Panny Marie. Tak to poznají diváci určitě. To místo je jakoby takový svatý, prosvěcený takový, no. A když budu mít zájem, tak vaše dcera dělá krásné loutky, já jsem je viděla. No, jsou neuvěřitelně roztomilé. No jo, to je šikovné. Já myslím, že dětem se to musí moc líbit. Jo. Tak jo. My určitě uděláme všechno pro to, aby se diváci dozvěděli, jaké krásné dělá loutky. Já bych vám nesmírně chtěla poděkovat za nesmírně zajímavé povídání, hlavně za váš přínos našemu národu. Vy jste stejně řekl jenom to hlavní. Pro národ jste udělal mnohem více, ale na to si když tak ještě příště vezmeme čas. Jo. A budu se moc těšit na další setkání s vámi. Tak jo, děkuju. Tak mějte se co nejlíp a hlavně to zdravíčko, ať máme všichni. Děkuju. Taky.